Tak jestli pak se tady sponzoři najdete. Sponzoři, kluby a všichni, co s náma nějakým způsobem spolupracovali. Nebo spolupracují. Hlavní sponzor teď natáčí. To se to neříká. Kdyby se měl chlubit, to nechlubí. Ještě tady to zalepit. Zalepíme. Tak máme dolepený reklamy a můžeme vyrazit. No, převlíkáme se. Převlíkáme se a vyrážíme do terénu. Další zpravodajství z terénu.